Charles de Coster, Till Ulenspiegel, část 15. Ostatní šlechtici pravili rovněž. Poznáváme v těchto erbech erby pánů Rinsvišů a Damanů a k tomu nám dopomáhej Bůh a všichni svatí. I promluvil Foyt a pravil. Podle ústních a písemných svědectví a důkazů jak je proskoumal soud Konšelský, je pan Jošt Daman čaroděj, vrah, obluzovač žen a krátce majetku královského i je proto vinen zločinem urážky majestátu božského i lidského. Tak, díte, řekl Jošt Daman, ale neodsoudíte mě neboť není dostatečných důkazů. Nejsem čaroděj a nikdy jsem nebyl. Předstíral jsem toliko, že jí jsem. Víte, jak jsem si dopomáhal k té svítící tváři? Není v tom nic nepřirozeného. Aniž v té masti. V té byl blín a blín uspává. Ta žena zde, ta je opravdová čarodějnice. Když se tou mastí potřela, Zdálo se jí, že letí na rej čarodějnic. Tam křepčila s odvrácenou tváří v kole a vzývala ďábla, kterýž v podobě kozla sedí na oltáři. Nejsem čaroděj, ale ona je vědma a čarodějka a náleží na hranici, přestírá šílenství, aby tajila svou ďábelskou úskočnost. Ale Nel volala. Slyšíte vraha? Aby se zachránil, chce dostat na hranici ji, kterou oževračil. Ne, ty nejsi člověk. Jsi zbabělý a ukrutný ďas a ďábel. A objela Ketlin a volala. Vy, páni soucové, nedbejte toho synalého lotra. Má matka se neproviněla ničím jiným, než že jí Bůh ranil šílenstvím a ona měla pusté sny za skutečnost. Už se natrpila dost, na těle i na duchu. Nevydávejte ji na smrt, páni soudcové. Učiňte, aby v pokoji dožila svůj ubojí život. A Ketlin volala. Nel je ošklivá, nevěří Honzíčku, můj pane a mistře. A v davu ženy plakali a muži říkali. Dejte jí milost, soud přikázal, aby Jošt Daman byl odveden na muči. Na mučidlech se přiznal. Soud pak vyskl ortel, kterým byl ještě Daman zbaven šlechtictví a odsouzen k upálení na pomalém o A podstoupil ten trest příštího dne před radnicí. A pořád volal na hranici. Popravte tu čarodějnici, jen ona je vina. Jsem šlechtic, můj otec vás všechny zabije. A vzplanul a ze skon. Příštího dne vyřkli soudcové ortel nad Ketlin a odsoudili ji ke zkoušce vodou v brukském průplavu. Nepohroužili se, je čarodějnice a bude upálená. Ponořili se a utoneli, bude se míti za to, že zemřela smrtí křesťanskou a bude jako křesťanka pohřbena na orbitu. Den poté vyvedli Ketlin ve velkém procesí k průplavu. Měla v ruce hořící svíčku, byla bosa a na těle měla košili z černého plátna. Před ní kráčel děkan od Matky Boží a modlil se modlitby za zemřelé. S ním jeho kaplani a kostelník s křížem. Za ní šel Fojt Damský, konšelé, písaři, měští byřici, profous a kat s oběma pacholky. Na břehu byl veliký daflidu. Ženy plakaly a muži reptali ze soucitu z Ketlín, jež šla jako ovečka nevědou, s kam vedou. A pořád říkala, pryč s tím ohněm, hlava hoří, Honzíčku můj, kde jsi? Mezi ženami byla i Nel, křičela, hoďte mě s ní do vody, ale ženy ji nepustili ke ketli. Od moře foukal ostrý vítr. Z šedého nebe padaly do průpravu drobné kroupy. Byla tam loďka. Kat ji se svými pacholky zabrali jménem jeho veličenstva krále. Na jeho rozkaz vstoupila Ketlin do loď. Kat stál a držel ji. Profous dal znamení svou hůlkou a Kat vhodil Ketlin do průplavu. Usilovala jen málo, aby se udržela nad vodou. Pak klesala na dno. A lid volal, ta žena není čarodějnice. Několik mužů hned skočilo do průplavu a vytáhli Ketlin. Byla v dobách a stuhlá jako mrtvola. Donesli ji do krčmy a položili ji k rozdělanému ohni, aby se zahřála. Nel ji vysolekla z mokrých šatů a prádla a dala jí such. Když se Ketlin probrala, řekla drkotajíc zuby a chvějíc se po celém těle. Honzičku, dej mi vlněný plášť, je mi zima, ale nějak se už nezahřála. A třetího dne umřela a pochovali ji na svatém poli a osiřelá Nell se odebrala do Holandska k své známé paní Rose van Avengemel. Kapitola 28. Tyr Klaas Ulenspiegel se plaví po zélandských hulkách, bojerách a krustebách. Svobodné moře nese velké lodi. Je na nich osm, deset nebo dvacet děl, všechna železná. Chrlí smrt a zkázu na španělské lotry. Zkušený dělostřelec je Tyl Hulenspiegel, syn Klásu. Jen se podívejte, jak přesně zaměřuje dělo, jak dobře míří a jak provrtává jako máslo lodi katů na klobouku. Má stříbný půlměsíc s nápisem Raději turků než papežů. Lodníci se dívají, když se lehce jako kočka bytě jak veverka, a s písní nebo šprýmovným srovem na rtech šplhá na loď a ptají se udivení. Odkud pak máš človíčku tu hybnost a mršnost? Vždyť říkají, že je tomu už dávno, co jsi přišel v dam na svět. Nejsem tělo, jsem duch, řekl. A nele, mé děvče, nejinak. Duch Flander, láska Flander, my nezemřeme. A oni řekli, a přece ti teče krev, když jsi zraněn. Ulen Špígl odpověděl, to se vám jen tak zdá, to je víno a ne krev. Tak tě dáme na a upečeme, řekli oni. Odpověděl jim, sám se vykuchám, aby vám to šlo rychleji. I řekli, děláš si z nás blázny. A on jim připomněl, kdo na buben biješ, nediv se, že hlahol čiješ a vyšívané ve římských procesí vlály na stožárech loď. Oděni v aksamit, brokád, hedváb a roucha zlatá i síbrná, jak je nosí opati při slavných mších s mitrou na hlavě a berlou v ruce a pijíce klášterní víno, stály gézové na lodích na stráž. A byla to podivná podívaná, když z těch drahocených rouch vztahovali hrubé ruce, a měli v nich kuši, halapartnu nebo píku a když ti muži s tvrdými tvářemi a pistolemi za opaskem nebo s nožin blízkajícími se na slunci pili ze zlatých kalichů prelácké víno, ještě bylo vínem svobody. A zpívali a volali. Ať žije Géz! A tak jezdili po moři i po řece Šelně. Gézové, u nichž byli Ulenšpígl a Lam, zmocnili se v tu dobu Gorkumu. Belel jim kapitán Marinus. Byl to nadutec. S Kašparem Turkem, obhájecem Gorkumu, sjednal smlouvu o kapitulaci. Podle této smlouvy měli Turk, mniši, měšťané a vojáci opustit pevnost jako svobodní lidé. Vojáci s kůlkou mezi zuby a s na rameni, a všichni se vším, co unesou. Jen veškerý církevní majetek měl zůstat oblehatelům. Ale z rozkazu urozeného pána z Lumeje kapitán Marinus pustil sice na svobodu vojáky a měšťany, nepropustil však devatenáct nich. Tu řekl špígl. Vojákovo slovo má být ze zlata. Proč neplní, co slíbil? a který si starý Gés mu odpověděl. Mniši jsou synové dňáblovi, malomocenství národů, poskvrna zemí. Od té chvíle, kdy přišel do země Vévora z Alby, náramně se v Gorkumu vypínali. Je mezi nimi jeden, Páter Mikuláš. Ten je pyšnější než páv a lítější než tygr. Kdykoliv šel ulicí se svou hostí z psího sádla dával pozor na domy, z nichž nevyšly ženy, aby poklekly, a udal rychtáři každého, kdo se nesklonil před tou jeho modlou z těsta a pozlacené mědi. Ostatní mniši si vedli podle jeho příkladu. Z toho pošlo mnoho zármutku a smutku. Lidé byli upalováni a krutě trestáni v městě Gorkumu. Dobře má kapitán Marinus, že chová ty mnichy v zajetí. Jinak by s jinými měchy táhli městy si, vesnicemi a městy a městečky, a kázali by proti nám, bouřili lid a dávali by upalovat ubohé protestanty. Steklé hafany je třeba uvázat na řetěz, až zdechnou. Na řetěz z měchy. na řetěz s krvežíznými psy, bévodovými, do skaty. Ať žije gés. Ale, odpověděl Ulenčpík náš milostivý pán Oranžský, náš osvoboditel, si přeje, aby těm, kdo se vzdají, zůstal jejich majetek a aby jim byla přána svoboda víry. Starší Gézové však řekli, admirál to právo odpírá mnichu. On je zde pánem, neboť on dobil brielu. Do žaláře smích. Vojákovo slovo má býti ze zlata, řekl Ulenčpí. Oni řekli, Mluvíš-li takto, nebije už popel na tvé srdce. Králova nařízení vyhnala sto tisíc rodin na severozápad. Odnesli do Anglie naše řemesla, naši dovednou dělnost a bohatství našich zemí. Jen ještě litují těch, kdo mají na svědomí naši bídu. Od dob císaře Karla V. neboli kata I., Zemřelo pod tímto krvavým králem a katem druhým 118 tisíc lidí na popravišti. Kdo si vykračoval z pohřební Voskovicí při tom vraždění a prolevání? Mněši a španělští soldáti. Což neslyšíš dušičky utracených, jak naříkají? Popel by je na mé srdce, řekl úlen Bojákovo slovo? má být ze zlata. Ale kde pak? Pravili zasoni, Kdo pak chtěl naši zemi dát do církevní kladby u všech národů? Kdo, to, kdo by byl, kdyby byl mohl, postavil proti nám do pole nebe i zemi, boha i ďábla a celičkou smečku světců a světic? Kdo zařídil, aby hosty krváceli volskou krví a aby dřevěné sochy prolévaly slzy? Kdo dal zpívat pohřební zpěv nad zemí našich otců? Neli ty tlupy lenošných mnichů, aby jim zůstala jejich bohatství, aby si zachovali svůj vliv na modláře a aby bídou a navštívením, krví a ohněm vlády naší ubohé zemi? Doklece s těmi vrky, kteří se vrhají na bezbrané lidi. Doklece s hyenami. Ať je gés. Vojákovo slovo má být ze zlata, řekl znovu Ulenčpí. Na zíci přišel posel od urazeného pána z Lumeje s rozkazem, aby těch devatenáct výchů bylo z Gorkumu dopraveno k němu do Brielu. Budou oběšeni, řekl kapitán Marinus Ulenčpíglovi. Ulenčpígl však řekl, nebudou, dokud jsem naživu já. Lam ho napomenul, synáčku, nemluv tak s urozeným pánem z Lumeje, On se nezná a dal by tě bez milostí pověsit. Budu mluvit, jak káže právo a pravda, odpověděl Ulen Vojákovo slovo má být ze zlata. myslíš že je může zachránit, řekl Marinus. Jeď s nimi do Brielu. Vezmi si sebou lodivoda, lodivoda Rocha a chceš-li i Lama. Tak učiním, řekl Ulen Člun přistál u zeleného nábřeží a devatenáct smíchů vstoupilo do člunu. Rochus, člověk bojácný, byl u kormidla. U Lenspiegel a Lam oba důkladně ozbrojení usedli napří. U mníchů bylo jako stráž několik žoldnéřů. Byli to ničemové, kteří se přidali ke gézům, aby mohli loupit. Mniši byli hladoví. U Lenspiegel jim dal najíst a napít. Bojáci řekli, ten ničema něco kuje. Mniši se chvěli, jako by je mrazilo, ačkoliv zářilo červencové slunce a mírný věcíček nadouval plachty člunu, jen se bachratě a toporně nesl po zelených vlnách. Tu promluvil páter Mikulář a řekl lodi vodovi. Rochu, vezeš nás na popravu? Potom se obrátil k městu Gorkumu a pravil. O, město Gorkume! A při těchto slovech vstáhl ruku. O, město Gorkume! jaké utrpení čeká. Zlořečeno budeš mezi městy, neboť si dalo ve svých zdech vyrůst sedbě kracích kacíř. O, město Gorkume, a anděl páně nebude už bdít na stráži bran tvých, nebude už střežit mravnost tvých panen, udatnost tvých mužů a zdar tvých kupců. O, město Gorkume, si zlořečeno, Město neblahé. Zlořečeno, řekl Ulenšpíl. Zlořečeno jako hřeben, který je pročesal a vyčesal z něho španělské vši. Zlořečeno jako pes, který přetrhne řečes. Zlořečeno jako ušlechtilý oř, který schodí krutého jese. Zlořečen si ty sám, nejapný mluvko, když zatracuješ že týraný rozmlátí od rýznitelva záda metlu, kterou ho týrali. Nich umlka a nenávistně se mračí. Bojenčtí otrapové, kteří se přidali ke gézu jen proto, aby mohli rabovat, seděli vedle nich. Mní. Mniši měli brzo zase hlad. Ulen žádal pro ně suchary a slaneč. Velitel člunu řekl, domázi s nimi, tam si mohou pochutnat na čerstvých sledích. Ulenšpígl jim dal všechen chléb a uzeninu, kterou měl pro sebe Alama. Velitel člunu a žoldáci si říkali, je to zráce, krmí měchy, udáme ho. V Dordrechtu přistál člun u květinového nábřeží. V houfech přibíhaly ženy, hoši a dívky, aby viděli mnichy. Ukazovali si na ně prstem, nebo jim hrozili pěstmi a říkali. Hleďte ty lotry, ty pámbíčkáře, kteří posílají těla na hranici a duše do pekla. Hleďte ty vypasené tygry, ty vyžrané šakaly. Niši sklopili hlavu a neodvážili se jediného slova. Zasviděl Ulen Špígl, jak se třesou. Máme hlad, soucitný vojáku, řekli mu. Ale velitel řekl, kdo pořád pije? Suchý písek. A kdo pořád žere? měk. Ulen Spígel jim z města donesl chleba, šunku a velký žbán piva. Jeste a pijte, řekl. Jste naši zajatci, ale zachráním vás, budu-li moci. Protože vojákovo slovo má být ze zlata. Co jim to dáváš, řekli žoldáci. Však ti nezaplatí. A mezi sebou si šeptali. Slíbil, že je zachrání. Pozor na toho chlapíka. Za svítání připluli do brielu. Posádka města jim otevřela brány a rychlý posel pospíšil k urozenému pánu z Lumeje, aby mu hlásil, že přijel. On se v pospěchu oblékl a jel k ním s několika jezdci a zbrojnou. A Ulenšpígl viděl za posupného admirála, oděného jako velkomožný pán, který si žije v hojnosti a přepich. Dobrý tro, vy páni mniši, řekl. No, zvedněte ručičky. Kde pak je krev pánu Egmonta a Horna? Vidím samé bílé tlapičky. To je vaše štěstí. Jeden z míchů jmenoval se Leonard. Odpověď. Nalož s námi, jak ti libo. Jsme mniši. Nikdo se po nás nebude pídit. To řekl dobře, prohodil Ulen Špígl. Neboť mnich skoncoval s otcem i matkou, bratrem i sestrou. Nemá manželku a nemá milou. A tak se v hodině navštívení nenajde živá duše, aby se o něho brala. Ale učiním tak já, velkomožný pane. Kapitán Marlinus v kapitulační smlouvě Gorukumské přistoupil na podmínku, že tito mniši budou propuštěni na svobodu, jako všichni lidé z pevnosti. Přesto byli jati A slyším, že budou oběšeni. Milostivý pane. Uctivě se u vás za ně přimlouvám, neboť vojákovo slovo má být ze zlata. Kdo jsi? zeptal se, se urozený pán z Lumeje. Milostivý pane, odpověděl on Špígl. Jsem vlám z krásné země flanderské, sedlák, šlechtic, všechno dohromady a putuji po světě a chválím, co je krásné a dobré a smějí se hlouposti na plná ústa a budu vás velebit, splníte-li kapitánů slib. Vojákovo slovo má být ze zlata. A žoldáci řekli, kdo si pane, je to zrádce, slíbil, že je zachrání a dal jim chleba, šunku, uzeninu a pivo a nám nedal nic? Tu řekl urozený pán z Lumeje Urlen Špíglovi. Ty vlámský tuláku a stolní lokají mnichů budeš vyset s nimi. Nemám strach odpověděl Bojákovo slovo má být ze zlata. Máš ty ale na kohoutěný řebínek, řekl Lumej. Popel bije na mé srdce, řekl oleň Mněši byli dopraveni do stodoly a uleňšpíl s nimi. Tam ho chtěli obrátit na svou víru a domlouvali mu. On však přitom tom usnul. Urozený pán z Lumeje zatím seděl u stolu. Který se prohýbal masem a vínem. Tu přišel z Gorkumu posel kapitána Marina s opisem dopisu od prince Oranžské. Mčenlivý v něm přikazoval všem velitelům v městech a místech, aby šetřili osob duchovních a opatrovali je jako ostatní lid. Posel žádal, aby ho zavedli k Lumejovi, že mu odevzdá opis toho listu. A kde je prvopis? U mého pána Marina řekl posel. A ten troub mi posílá opis, řekl Lumej. Kde máš pas? Tady, pane, řekl posel. Urozený pán z Lumeje četl nahlas. Jeho milost, pan Marinus Brandt, přikazuje všem správcům, místodržícím a úředníkům státu, aby bezpečným glejtem opatřili atd. atd. Lumej udeřil pěstí na stůl a roztrhal pas na cáry. Blesky boží, vykřikl. Co se to opovažuje ten Marinus? Ten hadrník, který před dobytím brielu neměl do huby ani rybí kůstku. Říká si milost a pán a posílá mi rozkazy. Přikazuje mi a nařizuje vyřiď svému pánu, že protože je tak velký a vznešený pán a tak poroučí, dám já ty mnichy i hned pověsit a tebe s nimi nepráskli i hned do bot. A vykopl ho ze síně. Víno, zakřičel. Slyšeli jste troufalost toho Marina? Vydávím oběd, jak se ve mně všechno vaří. I hned oběste ty mnichy ve stodole. Ten vlámský tulák, ať se dívá na popravu, a pak mi ho přiveďte. Však uvidíme, opovážili se a řekneli mi do očí, že jsem se zachoval nesprávně. Tisíc váter! A co ty mísi a sklenice tady? Co to tady dělá? A rozstřískal poháry a talíře a nikdo se neodvážil ani hlesnout. Sluhové chtěli sebrat střepy. On však nedovolil. Prázdnil lahev v láví. Byl pořád vsteklejší a velkými kroky hněvně drtil střepiny, až to jen třaskalo. Přivedl mu ulen špígla. No tedy, řekl, neseš mi noviny od svých přátel mnichů? Jsou oběšeni, řekl Len Špígl. Vojákovo slovo není už ze. Zále. Lumej šlapal po střepinách. Trucuješ ty mrňavý ničemu, ale já tě dám taky pověsit. Ale ne ve stodole, hezky na náměstí, aby to všichni viděli. Hanba vám, řekl Len Špígl. A hanba nám všem. Bojákovo slovo už není ze zlata. Budeš ticha, ty palice železná, křikl Lumej. Hamba ti, řekl Ulen Špígl. Vojákovo slovo není už ze zlata. Vrozený pán z Lumej zvedl ruku a chtěl ho udeřit. Jenu hoď, řekl Ulen Špígl. Jsem tvůj zajatec, ale nebojím se tě. Bojákovo slovo už není ze zlata. Lumej tasil meč, a byl by u Lenšpíka probodl. Ale urozený pán Treslong mu v tom zabránil Lška. Ušetřte ho. Je věrný a statečný a ničeho se nedopustil. Lumej se spamatoval a řekl. Ať prosím o milost. Ale u se nesklonil a řekl. Nepoprosím. Lumej znovu splanul a zařval. Ať alespoň řekne, že jsem si nepočínal nesprávně. Ulenčpík řekl. Nelížu pánům boty. Vojákovo slovo není už ze zlata, tu zařičel Lumej. Ať i hned se postaví šibenice a ať ho k ní vyvedou. Tam se dozví, co je to slovo konopné, když zvaní pořád o tom zlatém. Dobrá, řekl Ulen Špígl. A před veškerým lidem znova ode mne uslyšíš? Vojákovo slovo už není ze zlata. Postavili šibenici na velkém trhu. Brzo se rozneslo po městě, že budou věšet statečného Géza Ulenšpíka. A lidu se ho zželelo a přibíhal v houfech na náměstí. Přijel na koni i Lumej, nebo chtěl sám dát znamení k popravě. Bez soucitu se dívá na Ulenšpíka, jak stojí na žebříku při na smrt, v košili a s pažemi k tělu přivázanými se sepjatýma rukama a s provazem kolem krku. Vedle něho stál kat a čekal na rozkaz. Treslong řekl Lumejovi: Dejte mu milost, pane, není to zrádce a ještě nikdy nebyl člověk oběšen za to, že byl upřímný a slitovný. A muži a ženy v lidu slyšeli ta slova a volali: Milost, milostivý pane, milost Ulen Špíglovi! Ten paličák se mi protivil, řekl Lumej. Ať se kaje a řekne, že jsem si vedl správně. Chceš se kát? A říci, že si vedl správně? Zeptal se Treslong u Lenčpígla. Bojákovo slovo už není ze zlata, řekl u Lenčpígl. Kate, dělej, křikl Lumí. Kat se už hotovil k dílu. V tom jakási dívka v bílém šatu a s na hlavě vyběhla jako šílená postupník na popravčí lešení, a vrhla se Ulenšpíklovi kolem krku a volala. Je můj, Beru si ho za muže! A lid tleskal. A ženy volali. Sláva jí zachránila Ulenšpíkla. Co to? ptal se urozený pán z Lumeje. Treslong odpověděl. Podle dávného obyčeje zdejšího města může svobodná pana zachránit muže od oprátky, vezmeli si ho pod šibenicí zachotě. Bůh mu přeje, řekl Lumej, odvažte ho. Popojil klešení a viděl, jak dívka hbitě přeřezává u Špíglovi provazy. Katý chtěl zabránit a řekl, kdo mě zaplatí, když je přeřezáš, ale dívka nedbala. Když ji viděl tak horlivou při tom díle lásky, byl Lumej jad citem i zeptal se, kdo jsi? Semnel, jeho nevěsta, řekla. A přicházím z Flander, aby ho našla. Tak to jsi udělala dobře, řekl Lumej s trohým hlasem. A odjel v pospěch. Teslong při přistoupil k Ulenšpíglovi Anel a řekl: No, ty človíčku Vlámský, až z tebe bude ženáč, zůstaneš pak ještě jako voják na našich lodích. Zůstanu, pane, odpověděl Ulenšpígl. A co ty, děvče, co si počneš bez muže, ptal se jí. Nel odpověděla. Jeli vám to vhod, pane, budu na jeho lodi foukat na píšťalu. Tak proti tomu nic nemám, řekl Tresklong. A dali dva zlaté na svan. A Lam plakal a smál se radostí a řekl. A já k ním přihodím ještě tři zlatky. To všechno projíme a já platím. A teď alou do zlatého hřebenu. Živ a zdrav je můj věrníček důvěrný. A je A lid tleskal a oni zašli do hospody u Zlatého hřebenu a Lam tam kázal nosit na stůl samé dobroty a házel oknem halířky mezi lid. A u špígl řekl Nel, ty má drahá, teď už si tedy u mne, život mi zachránila, má z nejmilejší. A teď budeš na našich rodích pískat na píštělu svobody. Je mi jako v ráji. Ale ty pláčeš? Zabili ji řekla Nel. A pověděla mu o ketli. I dívali se na sebe a plakali oba. Ale pak se jedlo a pilo a Lam se díval, jak jsou šťastní a vzdychl si. Ach, ty má ženo, kde jsi? A přišel kněz a oddal u Lenšpígla a Nel. U řekl, ty tvářičko rosná a srdíčko sladké pomstíme Flandry. Nel řekla, ty hlavičko bláznivá a paženem nezlomná. Bůh požehná píšťale i meči. Kapitola 29. Stejně jako jejich přátelé a tovaryši. brali u Lenšpígl, Lam a Nel klášterům peníze vyzískané z lidu procesími, podvodnými zázraky a jinými římskými kejk. To bylo proti rozkazu prince Oranského, ale oni z těch peněz platili válečné náklad. Lamgedzak raboval v klášteřích šunky, klovásy, flaše s pivem a vínem, vykračoval si ověšen drůbeží, husami, krocany, kapouny, slepicemi a kuřaty a vlekl na provaze za sebou nejedno tele a nejedno klášterní prasá. A to podle válečného práva, jak říkal. Rozradován z takové kořisti, přinášel všechno na loď, aby tam strojili hody. Ale napořád ho kormoutilo, že kuchmistr je tak málo zběhlý ve vědách omáčkových a pekáčových. Jednou gezové povítězství statečně popíjeli i řekli, uhenčpígle, ty máš pořád nos ve větru a jsi samá novina z pevniny a znáš všechny válečné příhody. Zaspívej nám tedy. A lám, ať k tomu bubnuje. A tvá milá pištkyně, ať vás doprovází na píštělu. A Ulenčpík řekl. Je májový den. Svěží a jasný. A Ludvík Nasavský chce vtáhnout do Bergenu. Tu nenajde před městem ani svou pěchotu, ani rejtary. Jeho stoupenci v městě mu otevřeli bránu a spustili padací most, aby mohl do města ale měšťané se zmocní brány a most. Kde jsou vojáci hraběte Ludvíka? Měšťané už chtějí vytáhnout parací most. Hrabě Ludvík zatroubí na roh a špígl zpíval. Kde je tvá jízda a pěchota? Bloudí v lese a šlapají roští a kvítí májov. Svítí sluníčko májové na rudých tvářích soldáckých a lesklých plecích koní duje nasavský duje v roch. A slyší ho, sticha by v buben, tryskem a s uzdou spuštěnou a jako blesk, když projede mraky, ve smršti řinčivé, kovové, letí voj, letí a letí. Rychle, jen rychle a na pomoc, už, už zvedá se most a ostruha v bok vtíná sen skrvavený už zvedá se most. Město ztraceno. Teď přilítli. Pozdě už, pozdě už a řídí se s úzdou spuštěnou. Kvitoj z šamontu na oři, trysk na most a klesá zpátky most. Vzato je měst. Podlažby jako blesk, jenž mračna rve na cáry, smrt ženčivě kovovář mí. Ať je šaumont a jeho kůň ať jásají trouby, a v buben bij je máj, a provoněn každý luch, a skřivan vznáší se k blankitu. Sláva buď pěvci svobody, a duní bubny nám vítězství, ať je šaumon, a výnosem za to je město, a zdráv buď gés, a gézové zpívali na lodích. Kriste, zři své bojovníky, zbraně a sílu zachovej, ať žije Gés. A Nel hrála na píštělu a usmívala se k tomu a Lám tloukl na buben a k nebesům, k chrámu božímu, vznášely se zlaté poháry a stoupaly hymny svobod. A kolem lodi šuměly vlny lahodným zpěvem jako siré. Jednou srpnu, bylo to za horkého a dusného dne, byl Lam nesvůj a něčím se trápil. Jeho veselý buben mlčen a spal a paličky vykukovaly nečině z torbu. U Lenspiga a nel se vyhřívaly na sluníčku. Lidky v koších stožáru si hvízdali a pobzukovali, ale očima pátrali bděle po šírem moři, neukáželi se na obzoru nějaká koře. Tresonk se jich občas zeptal a oni pokaždé řekli nic. A pobledli a zmalátněný lam žalostně vzdych. A Nel mu řekla, co to lam, že jsi tak smuten? A Ulenšpík řekl, hubneš, brachu, Ba, řekl lam, jsem smuten a hubnu. Z mého srdce se vytrácí radost a z mé tváře svěžest. Iba, jen se mi smějte. Vám je hej, ale mě chudáka opuštěného nic netěší. Leda nějaká pečinka. Že začínáš o pečínce, řekl Kde pak máš maso? Na té truchlivé lodi. Na králových lodí mají maso čtyřikrát do týdne, výjímám postní dobu a třikrát rybu. A co se ryb dotýče, ať do mě uhodí posel Boží jestliže ta koudel pápěrná, jako jejich maso, na mne oučinkuje jinak, než je zemi z bůh darma rozkvedlá mou ubohou krev, z níž brzo bude samá voda. Na králových rodích mají všechno, co žalde kráčí. Suchary, žitný chléb, pivo, máslo, uzené maso, inu všechno všecičko. Sušenou rybu, sír, hořčici, sůl, boby, hrách, krupici, ocet, olej, sádlo a omastek a taky dříví a uhlí. A nám zakázali brát dobytek, ať je měšťanův, opatův nebo žletnicův. A jíme herinky a pijeme řídké pivo. A já nemám už na tom božím světě nic. Ne ženu, ne víno, ne hnědé pivo, ne dobré jídlo. Kam jste se poděli radosti života vezdejšího? Tak něco povím, lamíčku, řekl Ulen Špígel. Oko za oko, zub za zub. V Paříži povraždili v Bartolomějské noci deset tisíc svobodných srdcí, jen v pouhé Paříži. Král sám střílel do svého lidu. Vstaň v láme, chop se sekery, toť naše radosti. Bij nepřítele, španělského i římského, kde se ti Jídlo? Ať počká. Vlekli oběti. Mrtvé i ty živé k řece. A házeli je do vody. Plný vůz za vozem. Mrtvé i živé, slyšíš, Lame? Devět dní byla séna zrudá krvé, krví. A krkavci se jako mračna vznášli nad městem. V Lacharite, v Toulouse, v Lyonu, v Bordeaux, v a v Mé byla strašná řeš. Vidíš ty smečky nažraných psů, jak leží vedle mrtvol? Už jim umdleli zuby, nemohou dál. Havrani ve vzduchu sotva unesou tělo, tak si naprali žaludek masem obětí. Slyšíš, Lame, jak ubohé dušičky volají o pomstu a slitování? Vstáň, Vláme, raduj se za ze života, synáčku. Třeba, že máš jen slanečka a řídké pivo. Čpíli ti slaneček do nosu, pomni, že ještě hůř čpí puch toho neřádstva. Kdo vraždili, zasedli teď k hodům a neumytýma rukama rozbírají tučné husy, aby nabídli šlechetným paním pařížským křidílko, stehínko a nebo biskupa. A ty ruce se nedávno dotýkaly do CH jiného masíčka masa mrtvol. Už nebudu pědovat, synáčku, řekl vám a vstal. Ty herinky jsou pro svobodné ruce učiněné kvíčaly. A to řídké pivo je progéza jako malvazí. A Ulenšpígl zaspíval. Ať je nepláč, vy, bratří, v té krvi a v té pohromě vykvétá růže svobody. S námi-li Bůh, kdo proti nám? Dojá brzo hyena, když lev se na ní vymrští. Rána a zdechne potvora. Zub za zub, oko za oko, ať je gés. A gézové zpívali na okolních rodí: Alba je naše hyena, zub za zub, oko za oko, za ránu, ránu, ať je gés. Kapitola 30. Na lodi padá sníh, daleko široko je vzduch od něho bílý, a bez přestání padá a padá. Měkce padá do černé vody a tajemní, na souši sněží, bílé jsou cesty, bílými lemy vroubeny jsou černé obrysy stromů, nikde ani hlásku, jen daleké zvony hárdlemské, jež odbíjejí hodiny a cinkavá zvonková hra, jež zahouslým vzduchem posílá své tlumené zvuky. Zvony nezvoňte. Zvonky nevyhrávejte své prosté, libé nápěvy. Don Fadrič se blíží. Syn krvavého vody. Táhne na tebe, Harleme, město svobody. Táhne z pěta třiceti prapory španělů. Za ním táhne 22 praporů valonů, 18 praporů Němců, 800 jezdců a mohutné dělostřelectvo. Slyšíš, jak na vozech rachotí vražedná železná strůj? Falkonety, hadice, moždíře, to všechno na tebe, Harléme. Zvony nezvoňte, zvonková hro nevysílej do zhoustlého sněžného vzduchu své bezstarostné zvuky. Ale zvony říkají, budeme zvonit. A zvonková hra říká, budu zpívat. A budu do hustého sněženého vzduchu vysílat své nebojácné zvuky. Harlem je město chrabrých srdcí, statečných žen. Bezbázně se to město ve svých věžích dívá, jak se černé roje katů hemží jako roje pekelných mravenců. Ulenšpígl, Lam a stovodních Gézů je v jeho zdech. Loďstvo Gézů křižuje na jeze. Ať jen přijdou, říkají obyvatelé, jsme jen měšťané, rybáři, lodníci a ženy. Ve vodu syn říká, že si dveře k nám otevře dělovými klíči. Jen ať si otevře, muželi, ty naše slabé brány. Najde za nimi... Muže, zvoňte zvony. Vysílej zvonková hro své zvuky hustým sněžným vzduchem. Máme jen slabé hradby a příkopy jsou ještě z dávných dob. Čtrnáct polních kusů chrlí 6, 46 a koule na bránu. Postavte mu, že tam, kde není dost kvádrů, přichází noc a kde kdo se činí rukama. Už to tam vypadá, jako by tam nikdy nebyla práskla koule. Na křížovou bránu vypálili 680 koulí. Na svatojanskou 675. Těmi klíči si neodemknete. Už se vzadu tyčí nová hradba. Zvoňte zvony. Vysílej zvonková hro do hustého sněžného vzduchu své bezstarostné zvu. Dělá by jí pořád a pořád by jí do hradeb kameny lítají, hradební koruna padá, průlom je tak široký, že by jim mohla pochodovat setnina. Bej, skoč, bej, křičí. A už jdou. Jejich deset tisíc. Puste je přes příkopy s jejich můstky, s jejich žebříky. Naše děla. Čekají. Tady je totiž houfec lidí hotových umřít. Pozdravte je. Viděla svobody. Zdraví je. Řetězové koule. Hořící svolné větve rozervávají, spalují a oslepují dach útočníků. Klesají a prchají v divokém zmatku. Patnáct mrtvých plní příkopy. Zvoňte zvony. A ty, zvonková hro, vysílejí do hustého sněžného vzduchu své bezstarostné zvu. Jen pojďte znova. Neodvažují se znova střílej a kopají podkopy. Také my se známe v podkopech. Pod nimi, pod nimi, zapalte doutnák. A utíkejte, rychle utíkejte, bude náramná ponívaná. 400 španělů letí do povětří. To není cesta do věčných plamenů, jak jste nám jimi hrozili. Ach, jak se tu hezky tančí, když stříbrně vyzvánějí naše zvony, když vesele vyhrává naše zvonková hra. Netuší, že princ nás nedá a že den co den po střežených cestách přijíždějí plachetní saně s obilím a střeným prachem. Obilí nám a prach Kde je jejich šestset Němců? Pobili jsme je a utopili v Harlemském lese. Kde je jejich jedenáct praporů, šest polních kusů a 50 volů? Vzali jsme je. Měli jsme jeden hradební pás, teď máme dva. I ženy bojují a kýnen je vede. Jen pojďte, Kati, věďte do našich ulic. Naše děti vám dokážou, jak drahá je jim svoboda. Zvoňte zvony. A ty, zvonková hro, vysílej do vzduchu své bestarostné, radostné zvuky. Ale štěstí není s námi na moři bylo poraženo loďstvo Géza. Poraženo vojsko, jež nám Oranský poslal na pomoc proti obléhajícím Španělům. Mrzne. Je perný mráz. Od posila. Je nás tisíc. Po pět měsíců čelíme desetinásob. Teď však už nezbývá, než vyjednávat se španělskými katy. Přistoupí vůbec na nějaké vyjednávání ta synovská odnož krvavého ve vody? Vypadněme na něho s veškerým města. Možná, že se nám podaří průlom, ale jsou ženy a strachují se, že zůstanou sami. Zvony! Už nezvoňte! Zvonková hro! Nevysílej už do vzduchu své bestarostné zvuky. Je červen, se navoní, Obilí zlátne na slunci, ptáci zpívají. Už pět měsíců hladovíme, město je zahaleno ve smutek. Vytrhněme z Harlemu, vojáci s puškou napřed, za nimi ženy, děti a městská vrchnost, všichni pod ochranou pěchoty. Hle, psaní, psaní od odnože krvavého vévody, zvěstuje smrt, nikoli, život všem, kdo jsou ve městě. O, oh, nenadálá mírnosti. Je to snad léž a léčka? Rozespíváš se zas bez starostná zvonkováro? Hle, španělé táhnou do města. Ulenšpígl, Lam a Nel oblékli kroj německých vojáků, kteří, bylo jich 600, jsou s nimi zavřeni v klášteře Augustinián. Dnes umřeme, řekl Ulenšpígl Lamovi a objel Ach, ty má ženo, řekl vám, už tě neuvidím. Ale snad nám ten německý kroj zachrání život. Ulenšpíkl zavrtil hlavou na znamení, že nevěří v Milo. Neslyším žádný hluk. Nezdá se, že by dráncovali, řekl vám. Ulenšpíkl pravil. Podle úmluvy se Španěli zaplatí měštěné 240 tisíc zlatých, aby jim byl darován život a aby město nebylo vyrabováno. 100 tisíc zlatých zaplatí do 12 dnů, zbytek do 3 měsíců. Ženám bylo přikázáno, aby se dostavili do kostelu. Jistě nás vyvraží. Slyšíš, jak zbíjejí lešení a stavější venice? Ach, zemřeme, řekla Nel. A já mám hlad. Ba, řekl nám potichu Špíglovi. Odnož krvavého ve vody řekla, že budeme ochotněji cupat půjdeme-li na popravu hladu. Mám okrutný hlad, řekla Nel. Večer přišli vojáci a přinesli chleba. Vždy jeden bochník pro šest lidí. 300 valonských vojáků, řekli, bylo popraveno na náměstí. Brzo dojde i na vás. Gés a šibenice se mají rádi a jsou vždycky spolu. Na zítří večer přivezli za chleba. Jeden bochník pro šest lidí. Čtyři významní měšťané byly šťaty. Dvěstě čtyřicet vojáků bylo vhozeno do moře, ale spadli jste dětičky od toho 7. července, co jste tady. Inu, vy nizozemci jste náramní jedlíci a pořád jenom baštit. Španělu stačí dva fíky na večeři. A proto taky, řekl Volen špíkl, si v domácnostech měšťanů poroučíte čtverou hostinu za den, maso, drůbež, dortíčky, víno a zavařené ovoce, a proto požadujete mléko, abyste jim mili těla svých soumarů a víno, ve kterém pak koupáte kopita svých koní. 18. července řekl mám mokré nohy, co to? Krev, řekl Lenšpík.